gotta stand up and fight. Got to stand up. Don't say you down. You gotta stand up and fight. Oh, you got to stand up. Jak se jmenují tyto stromy? No, to určitě Strom bylo vidět. obecný italský prý, říká Lucínka. To určitě bylo vidět. Pověz mi, jak Řím dostal své jméno. Takže prvně se stalo to, že byli vlastně jako dva králové a ten jeden král dostal hroznou jakoby pivku na toho, co vládl a chtěl ho prostě jakoby sesadit. Takže jako ten brácha vlastně sesadil toho krále, co byl, ale mu to nestačilo, protože ten, co vládnul před ním, tak měl ještě dceru. A on si řekl, já tu dceru zavřu prostě do kláštera, aby už žádný chlap nemohl mít a nemít s ní prostě dítě, aby nebyl následník. Takže on normálně dal tu dceru do kláštera, jen tam ji navštívil římský bůh Mars a ten právě jí udělal děcko. Jenže to nebylo jedno děcko, ale byly to dvě děcka. A to bylo Romulus a Remus. Ty děcka potom ta typka poslala vlastně po řece Tibeře. A jakmile ona je vlastně jakoby poslala, tak ty děcka se zachytly v tom košíku na té řece jakoby. Ještě to točíš? Tak oni se zachytli vlastně o větev a najednou se prostě vyplavili na břeh. A jak oni ty děcka řvali, tak je našla vlčice, které se říká Kapitolská, protože to bylo na vrcholku, který se jmenuje Kapitol. A ta vlčice se rozhodla, že je zachrání. Takže ona je vlastně potom krmila, ještě jí pomáhali třeba ptáčci a tak, prostě aby ty děcka dvě, ty dvojčata Romulus a Remus zůstaly naživu. Romulus a Remus trošku povyrostli, našel je nějaký Říman, ten si je vzal k sobě a oni se potom dozvěděli, že vlastně mají tu královskou krev. Takže svýmu dědovi potom pomohli na ten trůn, jenže oni si řekli, já nebudu prostě jakoby vládnout někde prostě v nějakém starým království, myslím, že se jmenovalo to království Alba Longa, tak oni právě jako se rozhodli, že si udělají království nový. A teď byl problém v tom, že oni nevěděli, kde to udělají, to království, a ještě jak to pojmenují. Takže Typu Řím. Romulus a Remus si teda vybírali ty vrcholky a právě myslím, že Romulus chtěl Palatin a Remus chtěl Aventin. A nakonec prostě jakoby oni se o tom tak pohádali, že oni si řekli, že si dají sázku ohledně počítání ptáků na obloze. A Remus nebo Romulus, teďka si nejsem jistá, který to byl, tak on nějakým způsobem podváděl. Jo? Takže oni se do sebe pustili a Romulus zabil Réma během toho. Takže on vlastně jakoby zabil Réma, protože ten Remus mu aj nějak vstoupil na jeho území, nebo co. A takže Romulus se na ně jakoby vykašlal, pojmenoval svoje království Roma po něm, jako Romulus Roma, a udělal ho na Palatinu. Proto se to tak jmenuje. Bylo to dlouhé, že? Tak, teď jste chytřejší.
císař. I když tak nevypadá občas. Jo, ty šťastný, takhle vypadá šťastný Lucík. Říkám, Tomík nepotřebuje audio guida, protože má Lucíka. Je tam strašně moc informací. Dějepisná chvilka, dějepis s Lucíkem, jo, Juráskový. Takže tady jsme aktuálně na Fóru Románu. Kdybychom se na to podívali, tak je to v podstatě trošičku placka, tam ty kopce už nepočítáme, ale jinak bylo to v podstatě římské, starořímské náměstí v tom starověku. Když to tak vezmeme, tak co se tady dělo? Byli tady právě politici, kteří tady jednali o nějakých určitých věcech, které se týkaly právě řízení Říma, anebo právě tady byli různí třeba řečníci, protože řečnictví v podstatě vzniklo v antických státech, jako v Řecku a právě v Římě, kteří tady měli různé právě proslovy. Nejznámějším tím římským řečníkem byl právě Cicero, který jako napsal knížku Umění řečnictví a ten byl ten vzor pro ty řečníky. Dělali to tak, že vždycky se vlastně postavili někde na tom Fóru Románu a ukazatelem toho, jak úspěšní ti řečníci byli, to, kolik lidí měli vlastně kolem sebe. Jo, takže oni se snažili nabrat prostě jako ty lidi tím, že vlastně jim říkali nějaké ty proslovy. Co se potom týká toho Fóra Romána, tak když já jsem to vysvětlovala v dějepise, tak to bylo tak, že představte si, že hrajete nějakou online hru a teďka tam máte hromadný chat a jak se ten hromadný chat asi jmenuje, Tomíku? Nevím. Fórum, to jsi nikdy neslyšel? Ano, slyšel. Hromadný chat v třeba divokých kmenech a tak dále, nebo v online hrách bylo fórum. A k tomu právě sloužilo to fórum. Proto se jako fórum jmenuje fórum podle Fóra Romána, protože tady se právě střetávaly ty názory všech těch lidí a debatovalo se. Dobrý, že? Tady track subject automatically after recording starts. Už start 7, 8, 9. Koník. To je koník. Koník.
Koník bez hlavy. Muž. Muž bez zadku. To je Lucík, ano. Má pěkné rýchlo. To mi natáčí. Teďka bolí nožičky. Lucík už neřekne nic vtipného. Lucík má Tomíka. A Tomík má Lucíka. Kdyby viděli, Tomík vidí Koloseum. Jakože já jsem Koloseum. Vidím Koloseum. Druhý den chození, prakticky třetí den. A dneska máme plánu co? 20 kilometrů. Jenom 20. A máme v plánu ty voly, Hadrianovu a Vivo Este. Do Este. Do Este. Takže nás dneska budou zase bolet nohy.
rejstříku. Tak nám pověz, kam dneska půjdeme. Takže dneska jdeme nejdříve na snídani. Uvidíme, jaké to bude. Ještě jsem se nedívala na recenzi, tak snad to bude pěkné. Bude to dobré. Potom půjdeme na Circus Maximus se obejít, předpokládám. Ano. Potom Pusa vím, pravdy. že dneska bude Pusa pravdy, přesně tak. A dál nějaký andělský hráz tam máme. Nějaký Panteon, že? Asi. Potom tam máme španělské schody. A to už je všechno, ne? Pak nějaký ještě doplňky a drobnosti, a obědy, večeře, no to ještě bude hodně. Co No objevovat. a co jsme nestihli ten první den a dali jsme to na dnešek. Ještě tam byly ta Pusa pravdy a ještě něco. Ten cirkus, ne? To byl Cirkus, vlastně, no. Cirkus to byl. No Takže tak a ještě bych večer se chtěla jít podívat jakoby v noci, až bude jako tma, tak na Koloseum, jak bude osvětlené. Je to dobrý, je to dobrý. A co to máme? Pomegranate neboli granátové jablko. Jsi zase hodně má rád pistácie. Hrozně dobře jako smetanová. Pěkné místo, že?
Itálii někdy je problém, když se jako usadíš sám, protože oni jako fakt jako někde ty restaurace jsou vyloženě vysazený na to, že oni tě jako musí usadit, že oni ti musí jako dát to jakoby místo. A potom se může stát, že když ty se sedneš sám, a to se nám právě s Luckou stalo, tak oni právě tě jako schválně jako přehlížej. Že vyloženě jako by tě schválně přehlížej, aby jako dali najevo, že nesouhlasí s tím, že ty jsi jako by sedl sám. Dnešní večeře mi spravila náladu po té ve vedlejším baru, takže tak. Přesně, místo 4 jsme platili 9 Ano, za Aperol Spritz. protože jsme to chtěli tam a ne do ruky. Protože do ruky, když to vezmeme, jsou 4, ale když si sedneme a jdeme to do skleničky, tak to stojí 9. To je větší jako Lucík. To muzeum.
nacházíme právě v Hala Soběsky a je to právě podle krále Polska, nebo spíš to nebyl král, ale šlechtic tehdy Polska, Soběsky, který právě v roce 1683 zachránil Vídeň před Turky, protože vlastně když Turci jakoby obléhali Vídeň, tak on na poslední chvíli vlastně přijel a zachránil je. Oni měli jakoby i ještě jako proti těm Turkům takový jako special věci. Teď si nejsem jistá, jestli Turci to dělali nebo Vídeňáci to dělali, ale právě jakože měli různě jako příkopy a odpalovali tam i miny v podstatě a tak a šílenost úplně. A právě Soběsky je jakoby zachránil na poslední chvíli, když už to vypadalo jako špatně. A podle toho se jmenuje. Rozdíl mezi pietou a Madonou je ten, že vždycky je to teda obraz nebo socha Panny Marie a Ježíše, akorát když ten Ježíš je vlastně jakoby už sundaný z toho kříže, je vlastně starší, mu těch 33 let a prostě jako umírají v náručích, tak je to pieta. A když je to Panna Maria s malým Ježíškem, tak se tomu říká Madonna. Tady vidíme pietu.